Goldbary jsou v Red Dead Online velmi důležitá měna. Platíte si za ně hodně důležitých věcí, které vám dají výhodu jak před hráči, tak v misích, no a celkově jsou velmi OP. Kupujete si za ně například zbraně, různé vybavení, či vaše role, které vám pomůžou vydělat si další peníze. No a tyto goldbary také nejsou jen tak lehké sehnat. No a proto vám v dnešním videu ukážu 5 nejlepších způsobů, jak získat goldbary v Red Dead Online. Takže to nebudu nadále obkecávat, no a myslím si, že můžeme jít rovnou na to. Jako první způsob je takový hodně jednorázový, který můžete udělat de facto jednou, každopádně si myslím, že je hodně dobrý. Takže půjdete vlastně na stránku Social Clubu, půjdete do nastavení vašeho účtu, no a půjdete do Two-Step Verification. Zde si nastavíte dvoufázové ověření vašeho účtu, což vám zároveň zabezpečí váš účet před krádeží nebo tím, aby se vám do něho někdo dostal. Upřímně, už jsem to dělal nějakou dobu zpátky, takže nevím, jaké způsoby zde jsou, každopádně já osobně to mám udělané přes aplikaci Aufy na mobilu, kdy vždycky dostanu kód a tímto si ověřím můj účet. A pokud to taky tak budete mít, tak vlastně poté, abyste se ujistili, že to máte, zde budete mít tlačítko Remove. Jakmile toto budete mít, tak do 24 hodin či jednoho týdne byste na váš redditkový účet měli dostat 10 goldbarů. Dále zde máme takové malé přivysvětlení k Stranger misím, Blood Money misím a Bounty Hunter misím. Tyto mise jste pravděpodobně dělali, každopádně to, co o nich nevíte, je to, že všechny tyto mise vlastně mají takový skrytý timer, který často nevidíte. No a vlastně tento timer dělá to, že čím déle jste na té misi, tím větší odměnu v podstatě dostáváte. Pokud teda například máte prestige z Bounty Huntera, grindíte goldy, tak nejlepší věc, co vám doporučuji udělat, je to zapnout si nějakou legendární bountynu, nejlépe na všechny hvězdičky, ulovit váš target, samozřejmě ho nechat živý, no a poté před místem, kde ho máte nechat, třeba nějakých 10 až 15 minut počkat, třeba já nevím, běhejte dokola, dělejte co chcete, no a zkrátka poté váš target předáte. Díky tomuto dostanete o něco větší odměnu, no a více goldů. Vím, že nějací lidé o tom neví, nebo hlavně nováčci, takže si myslím, že to je velmi užitečný tip. No a samozřejmě toto by mělo fungovat na všechny Stranger mise nebo ostatní mise ve Freedomce. Jako další zde máme Daily Challenge. Daily Challenge jsou podle mě velmi užitečná věc pro nováčky, protože přece jenom nemusíte do nich investovat vaše peníze, jsou takové poměrně často nápadité, zábavné, kreativní, no a prostě poznáváte více tu hru, jezdíte po mapě, no a zkrátka plněním Daily Challenge obdržíte vždycky nějaké goldy nebo vlastně odměny. No a také když si děláte streak, což znamená, že každý den budete dělat nějakou minimálně jednu Daily Challenge, tak vaše odměna se bude navyšovat. No a myslím si, že získávat goldbary skrz Daily Challenge může být pomalé, každopádně pokud tu hru prostě hrajete, máte to rádi, tak si myslím, že je dobré o Daily Challenge vědět, protože to je docela dobrý takový free příjem. Dále zde máme treasure mapy. Treasure mapy jsou dle mě velmi užitečná věc na získávání goldů a peněz. Myslím si, že pokud jste se někdy setkali s hackerem, který vám dal nějaké ty treasure mapy nebo chesty s odměnou treasure map, tak si myslím, že dost dobře víte, kolik to vynáší. Každopádně, aby jsme tady byli fair v tomto videu, treasure mapy si často získáte na mapě, no ale hlavně každých 5 levelů vlastně dostanete vaši treasure mapu, kterou když si poté vyzvednete vlastně na fencu nebo u poště nebo ve vašem lockboxu, no tak tuto treasure mapu můžete vystopovat, no a najít poklad v té lokaci. Samozřejmě tyto čestičky, které zde najdete, se česta od česty liší, každopádně řekl bych, že tak průměrně obdržíte zhruba 100 dolarů, no a nějaký ten gold bar, možná i gold bar a půlku třeba. Máme zde pátou a poslední věc, o které si myslím, že moc lidí už doopravdy neví. Každopádně myslím, že toto je spíš věc pro lidi, co už tu hru hrajou nějakou dobu. Každopádně pokud už jste jeden z těchto hráčů, kteří tuto hru hrají delší dobu, tak jste asi pochytili, že po nějaké době dostáváte rewardy. Tyto rewardy mají několik úrovní, no a vždycky máte vyšší zlatou úroveň, nebo já tomu říkám zlatá úroveň, je to zkrátka ta nejvyšší úroveň. To, co jste možná nevěděli, je to, že když si tento reward dostiknete na té nejvyšší úrovni, tak vlastně podržením mezerníků si tento reward můžete claimnout, no a dostanete za to 0,4 goldbaru, což se může zdát poměrně málo, každopádně je to zhruba nějaká ta polovina jednoho goldbaru, když to tak vezmeme, zhruba polovina, no a myslím si, že to je za dělání skoro ničeho vlastně hodně dobré. No a vzhledem k tomu, že hodně lidí o tom neví, nebo určitě jsou lidé, kteří o tom neví, tak se připravujete o docela dost goldbarů. Takže určitě bych si dával pozor na tyto rewardy. Každopádně musím upozornit, že to není u všech rewardů, je to jen u některých, takže na to také pozor. Každopádně, když prostě obdržíte reward, tak se na něj určitě
určitě doporučuji podívat, jestli náhodou nepřicházíte o nějaké ty goldbary. Tak jo, dámy a pánové, já si myslím, že pro toto video to bude všechno. Také než skončíme, bych chtěl říct, že některé z těchto nápadů jsem samozřejmě čerpal z mé mysli. Každopádně trošku mi v tomto videu dopomohl youtuber PvPcat. Je to vlastně zahraniční Red Dead Online youtuber. No a proč ho tu nezmínit? Myslím, že má také velmi zajímavou tvorbu, no a také se od něho občas inspiruji. Takže pokud chcete, běžte se mrknout na jeho kanál. Pokud hledáte třeba vaše spoluhráče nebo nějakou Red Deadkovou českou komunitu, můžete se připojit na náš Discordový server. Já budu moc rád za sdílení, like, odběr, no a vidíme se zase příště. Ahoj.